Čáry máry, čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa kuzenského kanálu Dave & Petr a dneska to bude triček s čipama, tentokrát to bude stolní trik, takže si připravte podložky nebo normálně buďte jenom na stole, klidně na žehlícím prkně, tam to jde taky krásně, to je taková ta pokrová podložka, tento žehlící prkno. Připravte si čipy, 10 čipů a jdeme na to. Můžete to samozřejmě dělat i se 6, taká nejmenší možná variance je 6 se 6. Můžete to samozřejmě dělat i takhle 10-10, což už je taková ta složitější verze, ale samozřejmě to jde taky, myslím, že moje maximálka je nějakých 13 a 13 dohromady, to je nějakých 26. Už jste asi pochopili, o co tu vlastně dneska půjde, bude to takové to míchání žetonů, jaké to šaflování těch žetonů takhle do sebe. Takže čipy, jaké zvolíme, já tady mám klasické ruletové čipy na hraní, mají malinko zaoblené hrany, takže to jde s nás. Tyto čipy jsou takové ty z těch stát, já nevím, Lidl a tady ty blbosti, takže mají taky ty ostřejší hrany, ale jak jste viděli před chvílí, jde to s nima taky. Jak už bylo zmíněno, nejvhodnější je to trénovat 5 a 5 čipů, to znamená dohromady 10 čipů. Jdeme na to, takže prstové držení je takové, že vlastně dáte z jedné strany palec a ukazováček, z druhé strany prsteníček a malíček, že to vlastně takhle krajete ze strany, a takhle ještě pootočím různě, abyste viděli, jak to kraju. Tady z té strany ještě. No a prostředníček jde doprostřed mezi ty čipy, tak aby se dotýkal vlastně takhle obou těch sloupečků, těch čipů. Možná pro vás bude přirozenější to dělat ukazováčkem, ale neučte se to tak, je to špatně a čipy vám vlastně na tady té straně budou vypadávat, protože tady z té strany to krajete jenom palcem a když tady z té strany to krajete takhle všema prstama a tady z té strany jenom palcem, tak to není prostě tak stabilní a může se vám to z začátku zdát jakoby pohodlnější, mně se to taky zdálo pohodlnější, ale bylo mi řečeno, neuč se to tak, uč se to s tím prostředníčkem uprostřed, protože pak ty čipy budou stabilnější a zvládneš třeba těch 10 a 10 čipů, prostě dohromady uděláš 20 čipový sloupec úplně v klidu a nevypadnou, protože kdyby jsme se to učili vlastně takhle, tak tady to kraje jenom ten palec a to prostě neuhlídáte, aby ty čipy držely rovně. Máme to držení prstů takto a teďkon prostředníčkem přizvednu ty čipy a pomalu je vlastně takhle malíčkem a palcem tlačím ty čipy do sebe a oni do sebe zapadnou jako zip. Vlastně skončím v takovéhle pozici, jakoby polo zamíchaný a pak to jenom zarovnám. Jde jenom o to, abyste tím prostředníčkem, který nesměřuje přímo doprostřed, ale směřuje takhle k tomu palci, dejme tomu, jo, že jde takhle proti tomu palci. To znamená, že zvedá tuhle tu stranu a tím pádem, jak na sebe tlačíte ty čipy takhle dohromady, tak ty čipy začnou do sebe zapadávat jako zip a pak už nemusíte nic dělat, stačí jenom přizvednout ze začátku a ty čipy už pak do sebe sami zapadávají. Mám takhle prsty ze stran, prostředníčkem nadzvednu, teď už jenom tlačím prsty k sobě, tak aby to do sebe zapadlo jako zip a pak to zarovnám. Prostředníček a palec takhle proti sobě, kdy prostředníček to nadzvedne a pak už vlastně žádnou práci nepotřebuje, jenom tam to potřebuje přidržovat, aby se ty čipy nerozjížděly dopředu. Vtlačí to všechno takhle do sebe, do toho středu, tak aby to zapadlo jako zip. Pak už to jenom zarovnáte. Dají se s tím dělat docela zajímavé efekty, například když mám zde červenou a černou hromádku a zamíchám to jednou jedna ku jedný, tak vidíme, že je to opravdu jedna ku jedný, něco jak Ferro Shuffle. Ale když tento postup budu opakovat několikrát za sebou a vždycky to mi to vyjde jedna ku jedný, tak ke konci se můžeme podívat, že mi to zase vyšlo a mám zase černou a červenou. Ale musíte to udělat fakt přesně a několikrát za sebou, nevím přesně kolikrát to bylo, jsem to nepočítal. Kdo to počítal, mi to řekněte, já jsem to nestihl. Doufám, že jste se to naučili, klidně natočte video, pošlete nám to, jak děláte triky s čipama. Já se s vámi loučím, těším se u dalšího videa, zatím čau, jsme vaši kouzelnici Dave and Petr. Pro pravidelný příjem videí si klikni odběr, klidně tam zanech like, pokud se ti video líbilo, nějaký pozitivní koment, třeba jestli se na to máme věnovat dál a zatím čus čus.